A myslím, že to je nějak pavok. A budeme tady hrát na schovávanou a potom půjdeme třeba se honit na louce, potom třeba budeme jíst nějaké kolačka, tak jdou aspoň trochu vidět, aspoň uši nebo něco, nějaká končetina malá. Jo, vidět trošku? Jdi dolů, jo? Tohle je lehký. Tak, já co máš? Děkuju. Kubika ještě, Eliško. Ale... Kubik je strašně poblíž Elišky. Ale to je strašně úplně, počkej, já se to vyfotím. Určitě do Alba. Strašně blízko Elišky. Já co máš? Ano. Kubika je strašně blízko. Poradím ti, tam moc není. Ale tady se jdu dívat. Co? Ne, neradí mi pos, neradí. Kde to může být? Prý tady někde. Cože? To si jako se mi děláš srandu, kde je? Je prý Kubíka nejlíp schovala. Kubíčku! Mám je! Dej ty, ale nesmíš to stopnout, oni nám jinak neuvěří, dej. Běž na trampolínu, skakej tam, něco jim tam říkej, ale s botama. Jo, ale nemůžeš to stopnout. Jdu na trampu až kulíky. A prostě. To Klárka tam schovává, ono strašně začalo tady pršet. Kamo, lidi, ono začalo fakt jako pršet hodně, ale to je. Tak jo, takže. A Klárka je tam prostě schovává tam za barákem prostě. Tam za tím barákem. Vůbec nevím, kde je tam schovává. A prostě. Já jsem tak... Lidi, tak jdeme teda. Klárka mi oznámila, že můžu. A můžete natačit, jo? No, vem to. Ne, ty mě natačí. Tak jdeme. A prostě. Já jsem jí říkala, že je tu za barákem prostě schováváč. Vem prosím tě mobil. Mám pranky. Jdou vidět? Jo, hodně. Jak jsi minula? Jak úplně. Já jdu. Ještě Eli je na nejdivnějším místě schovaná. To se ti fakt jako omlouvám. Co? V klidu, ale snad není špinavá. To nevím. Jinak pro tebe lásko má, to zkazuje Kubí pro ti. Omlouvám se, to byla moje mamka, jsem to fakt musela stopnout. A neradil, neradila jsem jí, že ne? Že jsem... Ne, já jenom tobě trošku, ty že s tím Kubíkem to byla srdce. Jo, s Kubíkem ona, protože... Ale za chvilku už to ukončíme a půjdem domů. Jo, domů se dívat na poníkovský film. Jo, lidi, viděli jste to? Tady to není. Tam já to neschovávám. Ještě na chvilku můžeme jít to na louku, ne na chvilinku. Se proběhnou. No jo jo jo. Pojď, už se začalo dost, už začalo dost pršet, ale nám to nevadí, že? Jo, se hodně rozprchává. Jo, hodně se rozprchává, ale nám to nevadí, že? Já jdem určitě kapuci, ale asi. Ale ta, ten dešť není mokrý, je takový trochu teplý. Ale já je neunesu všechny. Tak mi dej Tinku, no. Tinku tady. A vyfotíme pár fotek, ne? Jo, jak běžíme, prostě běhu pě. A jak na té cestě jsme fotili, že? Už docela dost prší, že? Tady to tak oběhneme si třeba třikrát trampošku dokola. Ne, pojď na chvilku na louku, jen na chvilku. A pak se... Pak se budeme dívat na SpongeBoba, na malý tu pony film a potom na prasatku. Oh, Pepa! Tam je duha! Tinka.
Jo, protože Tinka měla prasetku Pepu. Vidíte tu duhu? Já se to vyfotím. O, že je hezká. Vyfotím určitě do alba. Jo, počkej, postav se ta. Počkejte lidi. Fotky máme, jo, vidíte tu duhu snad. Ona je úplně vyra. O, jak je dlouhá. Vidíš, jak je dlouhá. Počkej, já je tu na chvilku položím. Lidi, vidíte, jak je dlouhá. Vy to možná nevidíte, ale ona je strašně tmavá. Ty vogo. Já mám před ženou totiž, já mám před ženou boto, já to mám. Tak jdem, už hodně prší. Tak my jdem se dívat na SpongeBoba, na prasátko Pepu, natočíme video, jak se díváme na pohádky. Jedno. Jo, natočíme video, jak se díváme na prasátko Pepu, samozřejmě. Prasátko Pepa úplně nejdelší pohádka, ne? Jo, prostě prasátko Pepa nesmí tam normálně chybět Tinka. Ne, radši už jdeme, moc prší. Až nejsi nemocná, ty máš. Běžíme? Jo, běžíme. Můžeme jít tudy a jít. Jo, ahoj. Moje mámka. Mami, tam je duha. Snad se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Odběr, krásný komentář. Odběr? Červený? Jo. A krásný komentář. A ahoj, my se jdeme dívat na prasátko Pepu a budeme to natáčet. Ahoj. Odnačil videa. Pojď, jdem, bereme je. Jdeme. Tak pojď, jdem.